Ahoj, takže já vás tam dalšího videa. Dneska to bude video spíš pro kutily. Nebo ti, co si chcou varce udělat sami, jako třeba já. Tak to je kutilství, no. Dneska to bude video pro kutiny. Napadlo mě udělat si takovou, jak kdyby myčku. Ze staré flašky 5-litrové z hadičky od akvária. Tady je to teda spojené plynovou trubičku ze sporáku, ale to protože jsem to neměl čím spojit. A tady přívod vzduchu je starý šroušek, který byl na druhém konci uhnilý. Na druhém konci, jak se to šroubuje na ventilek. Tam to bylo už uhnilé, staré, znovu střihnul, udělal jsem z toho toto. Teď si ukážeme zprovoznění. Nejdřív nalijeme vodu, já tam naliju vodu. A jo, ještě jedna taková poznámka, když si to uděláte doma a budete do toho lít vodu, a nikdo si to asi doma neudělá, nebo neskusí to aspoň, tak napište mi do komentářů, ne, asi jste si to doma zkoušeli udělat, vy co jste kutili, ale že ne všichni. Tak hadičku musíte mít vždycky výš, ještě ta hladina vody, protože jinak by vám to vyteklo všecko. Jenom taková malá poznámka. Tak vodu v tom máme. Jenom trošička vody. Vodu v tom máme, takže zbývá nadpojit kompresor, který je tam. Dnes jste mohli vidět v před minulém videu. Jinak změnilo se jenom to, že jsem na to dal vzduchový filtr, aby to nesálo prach. Vzduchový filtr na kompresor si můžete udělat doma, jestli máte doma podobný kompresor. A víte, kde má sání. Jestli víte, kde ten kompresor má sání, tak si to můžete udělat jednoduše. Na to sání, jak tady vidíte, dáte hadičku, tu navedete do nějaké flašky. Do té flašky narvete ponožky, do vršku uděláte díru, zašroubujete to a tady musíte ještě udělat na druhém konci té flašky. Vždycky se to musí dělat na druhém konci, aby to bylo co nejefektivnější, ten filtr. A potom ten kompresor má delší životnost, když to má ten filtr. A výkon. Když to nepředspěte týma ponožkama úplně, aby to nemohlo sát, což já jsem neudělal. Takže výkon zůstává teda stejný. A nesaje to prach, je to lepší prostě. Takže zbývá nadpojit kompresor na... Ježišmarja. No, na tu myčku. Kompresor máme nadpojený, vidíte, že se to jaksi žolí, ta hadica, jak to dlouho stalo, nebylo to rozvinuté, tak se to žolí celé, to mě sere. Jinak v minulém videu, předminulém, jsem mohli vidět, že jsem tam měl krátkou hadicu na kompresoru, mám tady tuto, spoj někde, no, tady, takovou jsem měl jenom krátku. Tak jsem tam dal z plynové bomby starý hadicu a funguje skvěle. To je prodloužená hadice, to je. Prodloužil jsem ji na kompresoru hadicu a dal jsem tam filtr. A teď si ukážeme, jak to zapnout. Vždycky dřív zapněte kompresor a potom si tam dejte vršek na to, protože to by vám sálo. Ještě dřív, než vy byste tomu vlastně došli. Od toho kompresoru, takže normálně vršek dáme pryč. Zapneme kompresor. Normálně kompresor na 220. Tak, co je? Teda fuká. Nevím, jestli to slyšíte. Tak, teď první krok. Odděláme šroušek. Dáme ho výš
A teď už jenom jako dáme. Toto. Vidíte, že to vůbec neteče. Že toto funguje, můžete si na to nadpojíte kartáč nějaký, tak si můžete omývat kolo s tím. Není to moc silné, teda tady to kurva kape. To, mě to normálně teče to. Tady. U nohy. A poté, až to budete chtět vy zastavit, tak si dávejte pozor, je v tom tlak, takže ten vršek automaticky, sakra, vyletí. Takže pomaličku otvírat, aby vám to nevyletělo. Nejhorší by bylo, kdybyste byli takto nad tím a teď to na vás vyletělo. Mně se to jednou stalo, ale nebyl jsem nad tím a vyletělo to nejmíň 6 metrů vysoko. Byla to rana, já to musím říct. Teď. Když na to dáte kartáč, tak budete mít takový čistič. Takže zastavíme to. Tak. Vodu necháme vypustit teda. Necháme z toho vypustit tu vodu. A to teda ještě zavřu. Jak asi jste neviděli to video o tom kompresoru, co jsem udělal před minulé, tak se podívejte, jestli chcete teda. A dejte na toto video like, dislike, odběr. Nebo nedávejte odběr, jak chcete. To na vás, jestli mi dáte odběr, budu rád za odběr. Napište komentář do komentářů nebo hejt komentář nebo tak něco. Jo, ještě upozornění, neodpovídám na hejt komentáře, takže buď si jich přečtu anebo nepřečtu, ale nikdy neodpovím anebo odpovím debilně. Počkám, až se to vypustí všecko. No to teče pomalu. Jsem na to urychlím to.